A toto je v finále B Open. To už to začíná. Tady je Petr Tocháček se svým modelem Stratus. Slyšíte agresivní zvuk Raptora Touring Car. Tady se někdo zastavil, to byl mladý Dan Čajda, který jede karoserii Lola. Uvidíme, jak si rychle poradí s Petrem Tocháčkem. A v této chvíli to je vyřešeno, nasazováč. Ano, bezchybná, v podstatě i rychlá funkce nasazovače. Podíváme se na souboj Petra Nesládka, který jede tady. Tady je jeho X-Ray. A za ním je už Dan Čajda, takže teď ho bude muset pustit Petr okolo. Vidíte, že Petr nejde špatně, ovšem Michal opět chyboval, ale v téhle chvíli i Petr Nesládek potřeboval práci nasazovače. Pokračuje v jízdě, podíváme se. To je Dan Čajda. A tady už je opět souboj. To bylo hrubé. Nicméně ten zvuk z Raptora Touring Car je poněkud jiný, než mám já. Je pravda, že já jedu systém Mongoose. Petr Tocháček pravděpodobně EZ Run. Ale dívejte to zrychlení. Je to úplně neuvěřitelné, že se zastavil chvilku, kde ho máme tady. Příliš moc výkonu na malou trať. Stačilo by ubrat a bylo by to podstatně lepší. Z toho auta by se dalo vytěžit mnohem víc. Vidíte, že ta jízda je taková nesourodá a občas Petr dělá chybičky v průjezdech, nevychází mu zatáčky. Nicméně podíváme se ještě na piloty. Tam vidíte pana Čechovského, Petra. Tady je Dan Čajda a Petr Tocháček, který jede karoserii Dodge Stratus. A tady jste měli kousíček finále B Caterina Open. Vidíte, že ani okolí z Romantinerů není příliš nouze a tady je časomíra v podobě Tomáše Hejtmánka.